Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Přátelé, dneska je 4.5.2020 a to znamená 4.5. dneska má Kačenka narozeniny a dneska je Kačence 10. 10 let. Jak to letí. Jinak Kačenka se narodila teda už hned po půlnoci, ve 2.22. Ale napsala jí teda paní doktorka ve 2.23. Jako to tomu někdo opozdil. Ale to nevadí. Takže Kačenko, moc gratulujeme. A pro vás jako za chvilku budeme Kačenku zbudit spolu. Já už tady připravuju s Anou, už asi 2 hodiny. Máme tady docela bordel, slovo jsem vysála, připravila jsem trošku tabuli. Venku pršilo, jako už je to lepší. Řekni čau. Pojď. Tak. Ano, takhle to vypadá zatím. Happy birthday. Tak a talířky, ano. Tadyhle je dáreček pro Kačenku od Péti. Moc děkuji, Péťo. To vlastně přišlo poštou, je to asi tak 3 dny. Ano, je tam teda dáreček jak pro Kačenku, tak pro Teresku, protože Tereska má za měsíc taky narozeniny, že? A jdeme se podívat na balkon, jak je venku počasí, protože dneska v noci teda pršelo. Ještě ráno hodně pršelo, jako už je to lepší. Ano, jak vidíte, už to vypadá lépe, ale chci vám ještě ukázat, tady máme teda girlandu. Takže jako nejen happy birthday, ale taky girlandu. A dneska budeme taky chytat lamu, takže máte se na co těšit. Ahoj, ty jsi byl v pohodu? Ok, čau. Já když natáčím vlogy, začínám. Já ještě ukážu, kolik je teda stupňů, je tam teploučko? No, ráno hrozně pršelo. Nebo v noci spíš teda. Já se na to podívat. O, teďko už vypadá hezký počasí, viď? O, hle Honzo, 24 stupňů skoro. Tak to je super, nádherný počasí. Takže, to se bude lama zabít dneska dobře. Jinak v té lamě, samozřejmě překvapení, kdyby to znáte, když tak vám můžu natočit při Terezičce oslavě od začátku, jak se lama plní samozřejmě, protože Tereska dostane Einhorna. Tak. Jinak přátelé, teďka musím zabrat ještě dárky, které mám hotový. A pak teda půjdeme zbudit tu Kačku. Tak jak vidíte, dárečky jsem zabalila. Kačenka dneska chtěla narozeniny Oreo. Takový malý dortík, já jsem ho takhle vyndala na talířek. Samozřejmě tohle to teda zkusíme. Ochranou folii. Ano. A máme teda jednu prskavku a samozřejmě máme 10 svíček. A přemýšlím, jestli bychom nedali tyhle ozdoby, co měla Anna. Čau, podívej se, už dovíme dort. Budeš tam píchat svíčky? Musí jich být 10. 1, 2, 3. Další, ty máš nakladá do sedmí. Mnoho štěstí, zdraví, mnoho štěstí, zdraví, mnoho štěstí, naše Kačenko, mnoho štěstí, zdraví. Pojď se podívat. A třetí jde! Pojď se podívat. Hej! Tady je takový přízemní bunkr, veď? Víš, co uděláme? Ty se obléč a přijď, OK? Tak Tereska, co si říkala, že si má Kačenka vzít na sebe? Ukaž mi to. Ukaž mi to, co si mám vzít. Tu těžu se jít, ty se může jít. To si může já jít. A to ty je pyšamo. Takže se oblečte a za chvilku přijďte, OK? Tak pojď, Ani. Kači. Takže jdeme na to. Holky. Pojďte. Honzíku. Happy. Happy birthday to you. Krásně jste se oblíkli, krásně. Takže Kačenko, všechno nejlepší k narozeninám. A tady máš dáreček od Péti a tady máš dáreček od nás. Tady rozbalíš to? Ano, já mám růžový. A jo.
To bys prosil zlatíčka od Péti. Ježiši, takových věcí. Hele, táto, to je pro tebe. To je, ona to má napísané, co je pro koho. Aha. Já mám dárek. To je tvoje, počkej, mám to takhle přečte. Posíme tak... vám dárečky, ode dnech narození nám doufám, že se vám budu líbit a dodělají vám alespoň malinkou radost. Kačenko, tobě posílám sportovní hodinky na cvičení. Tereško, tobě mluvící panenku, Aničku a pro malou Aničku plíšové prasáčko. Máte tady něco sladkého na zoubek. Tak si nějak rozdělte. Pro mamku a taťku má tam jsou také dárečky. Mám vás všechny ráda a myslím na vás. Opatrujte se mi v Německu a posílám hromadu sladkých kusinek. O, tak děkujeme. Tak tam já Tak to si potom teda všechno rozbalíte, ok? Tam je hodně věcí, bude piškoty. A ty tam někdy máš sportovní hodinky, viď, Kači? Potom můžete... To jsou asi těto hodinky. Aha. To je možný. Já se dopadím tutem. Peťa vám poslala plnou tašku, viď. Vidíš, tadyhle je panenka. Hele, koukej se, tady, co tam máš. To je kolik narozeně. O, to je pro maminku. Já jsem si to. To bude tvoje, Kači, tamto, no. Ale dneska si jenom dobývám. Wow, já mám panenku toho. Koukej, počkej, co to spadlo. Je to možný, podívej se. Já to napadím. Tak si ji pěkně pomalinko rozbala, no a já řekneš Pétě. Děkuju. Ano, děkuju. Napadím. Začneme s tím nejmenším, to bych úplně nahod. Na telefon. Hezký. Ano, ze srdíčka, má černé. Ano, ale nevím, jak se to přesně vysouvá. Je to takhle placatý, jak si to můžeš takhle vysunout. Tenhle, ten je těžký. Co to je? Honzo, co to je? Repráček se mu říká, víš? No, pěkný, ne? To si můžeš připojit, říkal Honzík, k telefonu i k tabletu, víš? Víš co? Abys měl větší hlasy, to třeba by si poslouchala na hlas písničky s holkama nebo tak, chápeš? To je dobrý, ne? Tak tohle je úplně těžký. Hele! O, panenka, a to je ale hezká, jak se bude jmenovat? Péťa, už Péťi je, tak Péťa se bude jmenovat, ne? Co to je, Kači? Tablet! To je tablet? No jo, ano. Samsung. Galaxy Tablet A. Chceš bonbon už? Teďka tenhle. Tohle. Kryt na na telefon. Kryt na telefon, ano. To se bude hezky hodit. Tomuto, jsi to? Černá, veď, to bude pěkně, co říkáš? Jo. A ty tam přijde, proto tam a říká poslední. Poslední, jsem si dala, co to bude, to je jako. Je taky těžký. Co? To je nějaká klávesnice. To je nějaká klávesnice. To je nějaká klávesnice. Víš, co to je, Kači? Víš, co to je? Nějaká klávesnice. To je ta klávesnice k tomu tabletu. To je pěkný, viď? Ty máš ono.
Takže já jsem dostala od Peti k narozeninám taky tak krásný víno. Takže Peti moc děkujeme. My jsme to na ní se poslali, víte to? Takže ne, posíláme dodatečně teda blahopřání. A moc děkujeme. Děkujeme. Kačinka už se kochá a my jdeme teda pomalu na to a jdeme slavit. Hele, ona už to jí, táto, tu čokoládu. A tady skají bonbon. A Stanioli tady má. Tak a Kačinka postupuje dále a rozbaluje teda poslední dáreček. A to sice tuhle malou krabičku. No, to zostalo pěti. K tomu to víš, ne? No, to 100 hodin. No. Dobrý? Tam máš, víš, srdíčko, všechno. Víš, jak si uchvěl, co při tebe. Víš, všechno ukazuje. To je nějaký tlak, ne? No, všechno, to tlako měl všechno. Tady je všechno. No, takže panenka se jmenuje Péťa, víš? Ano, a umí zpívat a povídat. Já víte, tak to ukazuje všechno, co máš. Přes zelenou louku šel za ním myslivec, péro na klobouku. Tak, ano. Tak to má, jak chceš? A tady naše malý prasátko sbírá ze země něco. Hele, to ti pomůže tohle. Kvík, kvík. To se tady zmačkne někde, tady na prdce. Jdu ti na pomoc. Kvík, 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 kvík. Jak vidíte, takhle to vypadá. Je to teda krásný. Kačenka vlastně má zlatou klávesnici a ten černý tablet. A je to fakt krásný, veď. Ukaž, jak se na tom píše. Ale Honzo, jak to vypadá hezky, víš to? Dívej se na to. To je jako fakt pěkný teda, musím říct. To jsou samolepky, ano. Chceš si je lepit? Ani. Ani, pojď tam tebe, to si nejví samolepky, Ani. Lepí to si samolepky, pokud zkuta sebe. O, a holčičky už si tady hrajou, viď? Kreslí. A to dejte do panama. Nejde to rozbalit? Mhm. Ukaž, Nenka udělá. Ani, ne, ne, tady máme tu ty samolepky. Ani. Tu krásný. Tak, za to máme tu samolepku. To je opět. A to si tohle, a to ty, tu si tohle pám. No. Ty si to nalepím. I šedet. A tak se jsou tebe ty šijata. To jsou krásné. Tak se máme si tohle. Ježíš, holky moje. Super! Pane Bože, holky moje. Mnoho štěstí, zdraví, mnoho štěstí, zdraví, mnoho štěstí, milá Kačenko, mnoho štěstí, zdraví. Na jednu. A ještě to jde. Takže všechno nejlepší. A co ti daří a ať se ti... Ať máš sami jedničky ve škole, jo, Kači, na konci roku. Takže přátelé, jdeme na dort. Už nám chybí akorát teda vypouchat lamu. Tady u nás teda v Německu se používá tato lama, ano. Ano. A ta lama má v sobě překvapení samozřejmě sladký, že? Takže Kačenka už na to těší. Musí teda samozřejmě pořádně naložit klackem nebo holí. Takže se těšte, uvidíte, jak Kačenka vyšupe a naloží tady tu lamu. Jako jo, jak ji naloží, tak. 3, 2... Stojí si 200 euro, ty svítivý, víš? Je dobrý. Je dobrý. Je výborný. Výborný je. Mňam, mňam, viď? Takže vyrážíme. Tereska už si bude boty. Kačenka je hotová, myslíš nějakou mikču, jo, Kači? Takže přátelé, jsme venku a valíme se i s naší lamičkou. Tak holčičky už sedí. A jedeme, jo? Tereska má sebou Péťu, Kačenka sebou má Ferkel. A Anička? Ty nic veď dneska tak. Tak jsme tady. Prázdno, to je super. Vidíš to, táto?
On to už je taky na místě za náma tady. Tak, holčičky už jsou na cestě, tatínek, Honza, Klimák, Šnek. Podívejte. Hele, Šnek, tady. Vidíš ho? No, nazvedni ho. Já ti něco ukážem. Daj mi to. Já ti něco ukážem teraz. Jo? Podívej. Klimáčik, máčik, vystrž rožky, dám ti masla na párožky, a keď nevystrčíš, vyťahnem ťa von a ty zomreš v ňom. Nejde. Ne, nejde, ale normálne by išiel. Slimáčik, máčik, vystrž rožky, dám ti masla na párožky. Nejde. No, takže tu ten slimáček neposlouchá. Ten to rozumí po německy. Jenom po německy, táto, tak ten, po německy příště zpívat. To je po německy. Takže Kačenko, kde budeš být tu lamu? Aha. Takže přátelé, začínají přípravy. Honza z Baťuhovi vyndává dělbuchy a Kačenka se tamhle připravuje na velké rány. Samozřejmě, kdy budeme přijít ty oči. Tak tady máme naši lamičku, moje zlato, to bude 9 let, 10 to bude přijde příští rok, ano, takže Kačenka se s tebou rozloučí. Kačenka asi dá svoji škrabošku a jdeme na to, 3, 2, 1, teď! To nejde. Pořádně ještě! Ještě, musíš narvat, pořádně, ještě, klacek novej potřebujeme, novej klacek. Ej, zastav, blablo, a pořádná hol. A bla. Ježišmarja. Co to jako je? Ta lama se nevzdává. Já mám bombon. Jako. Ty bláho. Počkej, taky musíme znovu přivázat. Zakačka už našla bombon. A tu ten. Jo, a Tereska už našla bombonky dva. No, to je odměna, no. Ale Kačenka ještě nandá, viď? Ještě naložíš, Kači. Honza ještě přiváže. A tady máme krásný zátiší, přátelé. Tamhle labuť, ano. A tady máme takovou říčku. Tady je ocas. Aha. Ocas, no. Můžeš tady nechat to, jako trofej, víš? Tak, novým klackem. 3, 2, 1, bum. Jo. Aba. Jo. Nechoď tam. Až potom, za chviličku. Můžu? Ano. Za to drží, dobře. O, no hurá! Je to tady! Ubohá čekaj! Je, podívej se, co tam všechno je! A to musíš teďka všechno sebrat! Hele, Tereško, podívejte se na to! No ano, ty neseš, viď? Beto! Takže jsme fakt mega spokojení, co říkáš, Kačenko? Jak se ti líbila tvoje oslava narozenin? Hezky, ale nemůžu škoda ty lámy. Já jí škoda, no. To co dělá Ferkel? No, chroní. Napusti se. A vy mohla jde Jana. Napusti se. No a já nebudu. No, to nebudu. Jede Tereska, ano. A teďka ty, viď? Ein, zwei, drei. Ty bláze, ty sama všetko, viď? A ty. My se teďka pustíme do toho grilování. My jsme chtěli tátu ještě jednou moc a moc poděkovat Pétě za ty dárky. Ano. My jsme to vůbec teda nečekali, viď, táto?
Ano, Peťo, ďakujeme pekne za dar. Mm, jo, že sme čekali, áno. Moc ďakujeme, snad sa ti budeme nejak revanžovať. A jdeme na to grilování, no. Takže... No, to je Tak, tady už máme pečený masíčko. Tady Tereska, pomocnice, peče masíčko s tatínkem. A tady, přátelé, vidíte, Teresky, pomocníci, prasátko a panenka Petila, viď? Tady a tam to byla to, no. No to naša mají. Tam byla moc, no to je hustý. Mě to baví na tom hrát. Je to dobrý, viď? Ale mega krátký kabel. Zrovna jsem to říkala Honzíkovi, že to musíme teďka objednat. Až se najíme, jo? Jdeme na to konečně, viď? Konečně. Se najím. Konečně se pořádně nabaští, když už je 10. S ním 10 věcí. Tady? 10 věcí? Hele, táto. Kačenka s ním 10 věcí, protože je 10. No. Tak doufám, že jsi to udělal dost teda. Až mi bude 40 věcí. Tak, už jsme doma a po nějaký době vám teďka ukážu, co jsem všechno dostal k narozeninám.